aktuálních investicích v Dolních Bojanovicích vás informujeme pravidelně. A i když těch menších projektů je samozřejmě více, mezi ty zásadní a právě se odehrávající patří vyčištění řeky Prušánky, které realizuje Povodí Moravy. Druhou rozsáhlou investicí je pak vybudování infrastruktury v podnikatelské zóně Záhumenice. Pravidelné hlídání kvality probíhajících stavebních úprav samozřejmě patří do náplně práce vedení obce. Na jednom z kontrolních dnů jsme zastihli starostku Evu Reichmanovou. Ta společně s technickým dozorem stavby a ostatními vedoucími pracovníky dohlížela na dokončování výstavby tamní komunikace. Nacházíme se v podnikatelské zóně Záhumenice. Je to zhruba 3-hektarová zóna. Obec tady prodala vlastně místním firmám třem pozemky a teď tady dobudováváme infrastrukturu. V loňském roce jsme tady vybudovali vodovod a kanalizaci a letos vlastně dokončujeme komunikaci. Takže jak vidíte, tak jsou položené obrubníky a příští týden, začátkem příštího týdne by se mělo už bar asfaltový povrch. Tady tu podnikatelskou zónu už dlouhodobě budujeme, než se to majetko právě všechno vyspořádalo. Je to podpora místního podnikání. Celková infrastruktura stavby, kterou provádí firma Světelsky, by měla být hotová v polovině prosince tohoto roku. Je to 6-hektarová komunikace průmyslové zóny vlastně. Jsou tady teďka prostě 3 subjekty, které tady mají průmyslové areály, tady na levé straně mají být nějaké 2 rodinné domy. Stavba ta je se skládá 2 větví, ta hlavní větve má 124 metrů délky a ta vedlejší 36. Celková investice asi 4,5 milionu korun. Zdejší obyvatelé se také mohou těšit na nově upravené a vyčištěné okolí řeky Prušánky. Povodí Moravy tu dává do pořádku nejen přilehlé břehy, ale také samotné dno řeky. Teďka se nacházíme u toku Prušánka a Povodí Moravy tady realizuje vlastně vyčištění tady tohoto toku. Takže pokud mám informace, tak realizuje to firma Ekostavy Brno. Celkově nákladově je to 14,5 milionů korun bez DPH. V letošním roce oni provedli odstranění náletových dřevin a kácení stromů a teď probíhá vlastně odstranění nánosu jak z břehu, tak vlastně ze dna Prušánky. My jsme hlavně velmi rádi za obec, že v rámci této stavby proběhne i vyčištění toho nánosu pod zastropením. A celkově to vyčištění Prušánky bude v intravilánu obce v délce asi 1,2 km. V letošním roce bude provedeno to odstranění nánosu a příštím roce by mělo být vlastně provedení ty betonářské práce až příštím roce. Užít si z renovovaného prostředí Prušánky mohou místní občané koncem října příštího roku, kdyby měla být akce dokončena.